Sebrali jsme všechny osobní informace o osobě Flanders Charkanet. Zaměřujeme se na další dům. No, to je zvláštní. 4 polokoule, 2 malé, 2 gigantické. Zkusím to zaostřit. Já! S věnováním od diákona. Každý den. Každý. Já mám 2 stupenky do ráje, já mám 2 stupenky do ráje, do ráje. Bam, bim, bam, bim, bim, bam, bim, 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 bim. Ta solovka je skvělá. Sparkling wine is all but empty. Too late for trains and no taxis. I know the feeling seems all too contrived. There was no master plan, but the fact is you must stay with me and learn the secret language of birds. Tender to dawn, about to be breaking on a Rousseau garden with monkeys in hiding. The truth of the matter yet to be spoken in words on which everything's writing. Now stay with me and learn the secret language of birds. Now stay with me and learn a secret language of birds. Circled by swallows in a world for the weary. Wicked and eloquent, truly. Lie in the stillness, window cracked open.
extended moments, hours for the taking. Careless hair on the pillow, a bold brush stroke, painted first with a chorus in waiting. Stay with me and learn the secret language of birds. Yeah, stay with me and learn the secret language of birds. Prostě mě pošli zpátky na zemi a odlož celou tu nebeskou parádu ještě o pár let. Ale ono už to začalo. Abych udělal, co po mně žádáš, musel bych vrátit čas. Superman to dokázal. Tak dobře, ty chytrolíne, odvolám apokalypsu. Děkuju. Deus ex machina. Co se to tady... Celý to byl jen sen. Co je to za křídla? To je race, kterýho jsem zalehnul. Tati, tolik jsme se o tebe báli. Warren Hardingova soutěska se nikdy nezdála tak dlouhá. Jo, taky se mi po vás stejskalo. Teď, když mě omluvíte... Aleluja, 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 aleluja. Děkuju ti, pane. Je to zase jako dřív. Jo, tohle je nebe. Oh,